Musím říct na rovinu, že v naší televizi milujeme nové technologie a budoucnost. Vy jste nám jednu takovou budoucnost přinesl, a to je vlastně budoucnost z hlediska vaření. Tak co je vlastně to, co tady teďka máme? Je to solární grill. Pouze na sluneční energii. Takže stačí, aby bylo pod mrakem a vy můžete vařit, grillovat, péct naprosto veškeré jídlo. Od ranního hemenexu po večerní nebo podvečerní bábovku. Tenhle ten model je do budoucna ještě bude rozšířený o další e-grill, takže bude se moct ještě využít i vaření na nabité baterie, které budou nabité ze solárních panelů. A to je novinka pro příští sezonu, zatím taková v peřinkách, ale přijde určitě. Veškeré vaření probíhá uvnitř toho topeniště. Jsou tam za sebou řazené dvě vaničky, kam se vyjde třeba až kilo a půl kuřete a dá se vařit v zadní části třeba maso, vepředu brambory a nahoru se dá ještě platíčko, kam se může dát třeba špargl, krevetky nebo najednou. A to vše dáte najednou do vaření a jdete se bavit. To je důležité na tom podotknout, že není nutný u toho stát, že člověk má pocit, že něco spálí. Nespálí, protože veškeré jídlo produkuje nějakou vlhkost. Takže vy nemusíte už čekat u toho jídla a jdete se bavit. Jak dlouho to trvá, než se může vrátit zpátky? Tak zhruba od těch 40 minut do 2 hodin uděláte veškeré jídlo. To znamená, přemýšlím nad tím užitím, budu brát třeba malou chalupku, která je bez elektrického proudu, asi ideální věc. Ideální věc. Kam třeba dál? Můžeme samozřejmě tenhle ten grill použít na lodích, je ideální na lodích, neděláte oheň, takže nemusí nikdo mít strach, že něco podpálí nebo si zničí loď. Navíc teda nesmrdí od toho kouře, což spousta lidí v poslední době podotýká, že mají problémy, že pak jsou nasátý kůřem. Ale má to svý, každý ten model má své věci, takže můžete použít na lodi, můžete si ho vzít na dovolenou, k moři, na hory, anebo si ho dát do karavanu, do obytného auta a cestovat s ním kdekoliv. Má pouze 9,5 kg. A tady máte ještě jednu variantu a ta umí co? To je model, který má pouze 3,18 kg, takže je to model sportovní, taky se jmenuje GoSun Sport a dá se v něm uvařit pro 2 až 3 osoby. A je výhodná v tom, že si ho můžete vzít na dovolenou, na cesty, do národního parku, můžete ho použít klidně v panelovém domě na terase, neděláte žádný kouř, nevaříte to sousedům a pak si ho vezmete třeba na rodinnou party a uděláte si party někde na zahradě u přátel. To zní výborně, tak mi to když tak rovnou zabalte, jestli můžu. Tak to zabalíme, je to snadný, to zařízení se zbalí opravdu jednoduše, aby to bylo pro všechny snadné a zbalí se to do krásné designové kabelky, která se líbí převážně dámám, říkají to ještě doma nemám. Tak to věřím, tak nám ještě prozraďte, kde najdeme veškeré podrobnosti. Tak veškeré podrobnosti najdete na stránkách www.solarnigrill.cz anebo www.solarnivaření.cz, kde najdete i částečné nějaké receptury, které vaříme, připravujeme my u nás tady po Česku.